Sup, tady je Pádlo a jdeme pokračovat v tom Raiderovi. Před náma je pátá část, jako je prstů na ruce. Takže nebudeme se zdržovat. Jdeme pokračovat. Takže s Cepínem bychom měli šplhat po stěnách. A pravděpodobně to budou ty, co svítějí, když zmáčíme kvéčko. A Ečkem se tam šplháme. Vidíme, co to udělá. Skákej. Ne, nepadej do. Tak počkat. Určitě, jo, ono se dá i do boku. Jo, my můžeme, to musíme také obejít, je ten šupráček. Já jsem zapomněl, že v tom preddobě není nikdy nic jednoduchý. Kdyby jsme vylezli jenom rovně po stěně. Tak, uděláme si dále další, kde můžeme šplhat. Vypadá to, že asi tamhle. Jdeme po křídlu letadla. No tady na tuhle tu stěnu se vykašlu, protože tady můžu vyskočit úplně v pohodě. Takže to pravděpodobně vezmem až tady na tu. Šup. Ečko, no tak. Tady určitě budu muset přeskakovat z jedné skály. No jo, to je jasný. To mě bylo úplně jasný. Tak kam dál? Až tam vzadu? Jo, tady, proto tady je ten most. Aha, jak jsem sem bloudil před tím díle. Takže asi tady na tu skalku teďka, hop. Pravděpodobně sem, protože tady nám vpravo ta skála nesvítí, takže budeme muset jít sem doleva. Dělej, Laro, šplhej. Jo. A tady někde něco je. No, takže to budeme muset vzít asi ze skoku. Uvidíme, jestli se mi to povede. Dobrý, cool. To se mi povedlo. Doufám, že už tady nebudou žádný další nějaký ještě náročnější akrobatický kousky. Slyším nějakýho týpka. Takže boom headshot. Boom headshot. Sakra. Jdou po mně. Sakra. Ne, ou. Kámo. Boom headshot. Sorry, musel jsem tě boom headshotovat. Ne, nehadí to po mně. Pác. To už jsem nevím headshotoval, bohužel. No, bereme šípečky. Sebereme všecko, co se tak nějak dá tady. Ještě od nich sebereme nějaké součástky. A tohle už jsme si je vzali, takže si ještě nějak tady od toho týpa jsme dám. Ještě tady něco se válí. OK, odejít, to nebudu číst, tam to nemáme bohužel čas. Další součástečky se nám tady vále, ještě šípy. Dělej B ty šípy, a tak to mám, tak nic. Skákej, Laro! Co to mě povedlo teda? Jak si vidíš na tu skálu? Pravděpodobně. Co skočit sem? To nebude asi špatný nápad. Chytej se, super. Tak se mi povedlo. Skákej! Tak, to je ono. Časíček, pohybička. Dobrý. Jo, takže tady máme skokánek a opět. Dobrý, tak to jsme zvládli. Další. Já nechci na tuhle akrobaci. Ne, nepadej, Laro, prosím, ne. Nebuď mrtvá. No, sice není mrtvá, ale spad se máš úplně dolů. Takže to mi moc nepomůže. Takže znova. Musíme se jít zachytávat. A co děláš, Laro? Sakra už. Už než tím s tím štveš. Tak les.
No, to tady možná nesvítí, no, budeme muset asi chodit tam, nepadně to svítí. Takže znova jsme se zdrželi zbytečně. A hop. A další jumpy. Dobrý, to si zvládla, Laro. Dělej, vlez nahoru, sakra. No, to je to ten nám obourá. Teďka Ečko, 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 no tak Ečko, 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 sakra. A tohle to budu dělat zase na 50krát. To nevidím dobře, se jim moc nevidím. Skáčem na Ečko, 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 sakra, sakra, Ečko. Co je? Aj jo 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 dělej chyce! Cool, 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 cool. Dobrý, povedlo se nám to. Dobrý, takže jsme v suchu. Ten kousíček vystřihnu, aby to nebylo tak dlouhý. Are you there? Reyes, did you find Sam? We're still on her trail. I'm going to try and send an SOS from an old radio tower up here. No, já už se nevykecávej, potřebujeme jít dál, rychle, rychle. You're gonna need to find the communications console. It'll look like a bunch of old switchboards. Okay, I'll let you know when I find it. Takže hop. Juhu! Wake up, we got the intruder! Sakra. Hey, come on, grab her! Please! You don't need to do that! Headshot, boom headshot. Tak nebude boom headshot, boom, jo. Kámo, vylez. Nestřílej po mě, sakra! Nebo si já to vezmu bouchačku, jo, ale musím to vezmu bouchačku. A nechci být mrtvej. Nechci být mrtvej. Nebo mrtvá teda. Tak jdem to zkusit ještě jednou. Tak tam, zásah do hlavy. Ne, to se mi povedlo. Třeba jen vás vybum headshotovat. Jste nějaký odolný, musím do vás do každého napálit 5 šípů. Boom headshot. Tak myslíte, že už je po nich? Tak teď to bylo rychlý, hlavně že předtím jsem tady s nima trávil půl hodiny. A teď najednou to bylo rychlý. Hold, nějaký ty bitky budu muset vystříhávat. Protože to jinak nejdem dobře vůbec. Hele, váza. Ale Laro, ty se, že se nestydíš, ty o takovou starožitnou vázu rozbít. To je strašný s tebou, Laro. Teď jsem měl, když jsi víc vážit věcí. Tak jsou tady nějaký nepřátelé? Nejsou? Jdem si něco natočit konečně. Nebudem zas čumět. A nechci koukat. I'm telling you, Reyes, it's mechanical, not an electrical problem. Now, Alex. This looks like it might be an electrical problem. You think? Oh, hello. Hey. Is this little fox, huh? Oh, she's cute, huh? Hey, it's Alicia. Alicia. It's my like daughter. That. Oh. 14 years old and smarter than you'll ever be. She must get that from her father. Don't give him the attention. And yeah. I'll take a look at this. Probably electrical. From her father. So I was on the walk, right? Doing a spot of midnight fishing. Hey, Grim. Time to button down the hatches. I'll be right with you. So I was on the lock, right? And this thing comes looming at me. Looming out of the water it was. So I give it a real Glasgow kiss, you know. Gets you out of trouble 9 times out of 10, that does. Took me a week to sleep that night off. And I've not touched a drop since. See you at dinner, fam. All right, can we take B-roll, please? Thank you. Dr. James Whitman, filler 15, take 3, and action. Okay, now take a firm grip,
and then slice him down the belly, like this. Yeah, you got... Good Lord, cut! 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 Is he coming back? I'll go get him. World-renowned archaeologist. Discoverer. The world-renowned archaeologist, Mr. Dr. James Whitman. It's just a fish. It's fine. It's just a fish. You're gonna be fine. This damned reality TV business. I'm meant to be bringing culture to the people, Sam, not dinner. No offense, Jonah. The audience demands content, Dr. Whitman. You know that. So until we find the Lost Kingdom, we need footage like this. Come on, let's just take it from the top, okay? We're gonna make you look like Gordon Ramsay in editing. Dr. James Whitman, filler 15, take 4, action. Okay, now take a firm grip, and then slice him down the belly, like that. I've studied them so much, I can see charts on the back of my eyelids. But if I'm not right about Yamatai being in the Dragon's Triangle... I remember when you found that one of your father's days. You ran up and showed it to me dressed in your penguin pajamas. I was 5 years old, it was my first find. Yeah. You've got great instincts, girl. You just have to trust them. That's what my father used to say. Now, there was a man that ran on instinct. For better or worse. He would have been so proud of you, Lara. We're getting closer to the storm. Well, whatever's coming, we'll get through it, eh? Tak jsme se podívali. Okay, Lara. Pull yourself together. They're counting on you. Tak konečně nemám pokračovat. Některé cutscene jsou tady strašně dlouhé. Hey! Get that damn gun off me! Musíme být potichu. Boom headshot! Musíme Davey boom headshotovat. Zjistíme, kde jsou. Který jsme právě vystříleli. Moc jsme jich nevystříleli. Jsou tam ještě nějaký nepřátelé? Vypadá to, že ne. Jdu, takže jdeme dál. Už se neschovali, prosím, že už tam nikdo není. Najdeme tady něco užitočného. Nic. Nějaký nepřátelé tady? Ne, dobrý. Oh shit! Need some help! Sakra, ona mě viděla. Ne, nebo on mě viděl. Sakra, boom headshot. No tak, boom headshot. Headshot. Tyjo. Lara je dost drsná, že přežije i takovýhle zásah katana mačetou. No tak, už to ber. Jsi strašně neobratná, Laro. To bude asi tím, že já mačkám blbý tlačítko. Nevím, takže všecko berem, všecko berem. Dáme to. How many are there? Only one from the new wreck. Tam někdo běží. Kde seš, kámo? Tě dostane. Říkám, že tě dostane. Je tam někdo? Není nikoho. Tady něco vybíjem. A, součást píku. Ne. Tak jsme našli zase něco. Nádherná mince. Dobře, jdeme pryč, nebudeme si dlouho prohlížet.
potřebuje někoho vykilovat, ustřelit tu svou palici. Třeba tady tomu. Boom, headshot. Ještě někdo? Troufáte si na mě? Na Lareku? Na Larry Headshot Craftovou? Ou! Oh. Sakra! Ou! Oh. Oh shit! Oh shit! To se mi moc nelíbí. Pác! Tři! I. Aha, já jsem jich vystřelil asi milion šípů a mám zase plnej toulec. Takže se bereme aspoň součástky. A jdeme dál, určitě tady na mě někdo vyskočí. Tak nic. Tady se dá vyšplhat určitě. This bunker. World War II era. Probably Japanese. Ah, dobře, jsme správně. A. Ah. Sliders, juhuuu, a ah, chytej se. Ah. Oh, oběšenci tady, fuj. Ah. Tomb Raider Horror Edition, opět. Takže jdeme správně, tady něco je. Jo, jasný zápisky, jdeme pryč. Musíme někoho sejmout tady. A nebo tohle, jo, co si s tím dá dělat? Dveře, jo, to jsou hrozný dveře tady to. Ach, ty český překlady. I love Czech language. My English is very well. Je tady někdo? Toho bych mohl sejmout. A součástky, dobře, součástky. Šach poberu. No shit. What do they need it for? Boom headshot. Boom headshot. Boom headshot. Tak ne. Cool. Já jsem myslel, že tady je jenom zbraní jako... No, střelnou. Luke, jak je střelná zbraň, ale... Myslel jsem, že tady je jenom pistolí. Ale jde to i lukem. Boom headshot. No tak, boom headshot. Se jak je schovávají, tak se nedávají dávat. Nedávají dávat. Aha, boom headshot. To se mi povedlo. Takže bereme součástky, šípečky a ještě něco pěkného, tady je nic. Tak jdeme pokračovat dál, doufám, že jdu dobře. Jo, jdu dobře. Nikdo? Kámo, s mačetou. Boom headshot. Sakra. Souboj na blízko. Tady se dá vyskočit, malou dírkou, škvírkou se protáhneme. A přímo pod sprchu. Tak, co tady máme pěknýho? Jo, asi tady. Ty prostory se čím dál tím víc užijou. Co tady budeme dělat? Tady se dá jít ven, tady. Takže nic. Co tady je? A, tady to. Takže opět dveře. Dveře ve tvaru plynového potrubí. Sakra, někdo po mě střílí. Samopal, já chci ten samopal. Ježíš, co teď? Sakra, a, díra, pryč. Brát. Cool, tak. Tady máme pěknýho... Ah. Joho, o, pozor! Tak nic, s tím to nějak nerozbijem, takže by dva. No one leaves. Tak nic. Jo, a co tam má do té dírky to hodit? Oho, z otočky, pozor! Oh. Něco tam. Jo, my jsme tam vlastně pustili plyn asi, tam to jak jsme vypáčili.
Tak, to se mi líbí. A někdo tam je? Dovednosti? Jo, my máme ten samopal, my opravdu máme ten samopal. A ten je tak krásný. Můj novej oblíbený samopal. A zápisky nepotřebujeme, nepotřebujeme si nic číst. Co tady je, Ečko? Ach, keška, super. Máme kešku. Je tady někdo? Headshot. Tak, nic říkám, boom headshot, ale netrefil jsem je. Tak pojďka, boom headshot. Sakra, s tím se tak bude mířit. Boom headshot, no tak, headshot. Za chvíli mi dojdou náboje, už mi došli. Musíme střílet do hlav, protože pravděpodobně nic si nám nepomůže. Jsou všichni? Je jich tady ještě víc? Ne, všichni jsou mrtví. Takže si z nich pozbíráme. Pozbíráme, co se dá. Tam jsem viděl ještě ten skokánek, tady vždycky, když je někde skokánek, tak se po něm dá jít. Kolik máme času? No, dobrý. Ještě se to dá. Skáčem, Laro, cool. Dobrý. Nové tábořiště. No, my jsme vlastně získali nějaký ty body dovedností, takže si je do něčeho dáme. Oh, dva body dovedností dokonce. As if he'd been preparing me for something like this all along. Co tady máme? To it's clear that there are people living here, and they're all going to be the killing. Fishing prach bolesí. Oh, a to se mi líbí. But why? It's like some kind of cult. But a cult of what? To je super. To what do they want? A co tohle? What are they looking for? Hlínu a kamení můžeš chytře použít k oslepení nepřátel. Super, berem. Se shiftem a F-kem. Takže až budeme někde na hlíně, tak to určitě vyzkoušíme. A teďka kam jdem vůbec? Tady. Takže pravděpodobně sem. Někam. Munici. Oh, back. Boom headshot. Boom headshot. Sakra. Boom headshot. Nějak se mi nedaří headshotovat teďka poslední dobu vůbec. Páčíme, Laro, páčí, dolů, vypouším. Jsme se dostali. A rádiová vysílačka. No, tak to není dobrý. Alex, are you there? Ne, nejsem tady. Yeah. Tak nic. The console's a wreck. Je to wack, kámo, unless you see a radio check around, you're gonna have to patch it manually through the maintenance panel. Okay, that sounds simple enough. Yeah, well, you're gonna have to find it first. On those old towers, they installed those panels high up. Aha, už to vidím. Přesně tam nahoru bude muset líst. On sníží. On normálně sníží. Climbing again. Great. Normálně začalo sněžit. No, tak nevím, jestli bych to neměl radši ukončit, už hrajeme docela dlouho. Takže dáme pauzičku. Další díl se natočím a potom jak lezem tam na tu věž. Doufám, že to bude brzo, protože už se na to těším, až polezem do 150 metrový vejšky. Takže děkuji, jestli se na to tohleto videjko podívali. Opět tradiční konec, jestli vám líbilo, dejte like. Jestli vám nelíbilo, dejte dislike. A každopádně komentujte a sdílejte. A já se s vámi loučím.